účastí tohoto turné ke 20. výročí vydání desky, která ovlivnila hodně nás a věřím, že hodně vás. Dáme si věc, my si dneska budeme hrát hodně z naší aktuální desky, která vyšla letos v květnu. První věc byla klipovka na dotek, která je o hodně hnusném tématu. A dáme si další hnusné téma. Občas potkáte člověka, který z vás vysaje veškerou energii. Ta věc se jmenuje Spijavic! Just in a bitch.